Trošku ma mrzí, že nemáme podmienky ako tí hollywoodskí herci. Nie je to sitcom. Je to romantický, nežný seriál. Seriál, kde hrajú hlavné postavy dramaturgička a režisér s producentkou, ktorá je vlastne herečka, nemôže dopadnúť zle. Tady točíme podklady do scény, kde v podstatě Libuška je bývalá přítelkyně Roba a jeho současná přítelkyně Týna ji najde v nějakém časopisu, kde bývala modelka, sexy a začne na ní žádlit. A to je vlastně ten důvod, jako prostě ty holky zrovna nemusí a proč Robo o ní nerad mluví, ale zase zároveň rád vzpomíná. Moc omlouvám, jsi strašně dobře naladěná, ty se furt směješ. Jseš v hajzlu, starý ti odešel, nemáš práci a jsi těhotná s dvojčatama. Jo, už měhý mě horší. Přišla Čobejová. Čobejová je producentka tohto seriálu. Totálně se změnila atmosféra v zále. Všetci robí na 150% zrazu. Okrem mě, lebo já jsem tučná. Preostrenie nám nevyšlo, chodci, opitý preostrenie. Tak, nezastavujeme a uděláme poslední Týninu repliku.